Vítám vás u posledního letošního vydání videozpravodajství TV Martin. V závěru roku pro vás máme řadu novinek i ohlédnutí za akcemi v našem městském obvodu. Zároveň s námi nakoukněte do roku 2024, ve kterém oslaví Martinov 600 let od svého založení. Rok 2023 byl v Martinově ve znamení krásného počasí i řady akcí, na kterých jsme se společně potkávali. V zimě to bylo tradiční bruslení, kozelek nebo soutěž ve sjezdu na čemkoliv na tobulkách. Na jaře náš obvod zdobili 2 máje, pustili jsme se do velkého úklidu a po měsících sanace se vrátil život do Štěpána. Léto pak patřilo martinovským slavnostem nebo sjezdu řeky Opavy a po prázdninách se otevřela v budově Na Svobodě první zubní ordinace a na události byl bohatý i podzim. V polovině října se sešli malí a velcí na svahu v Tobulkách, aby poslali k nebi draky nejrůznějších barev, velikostí a tvarů. Jak už to bývá, velký vítr se obvodem prohnal v sobotu, den před akcí, a v neděli se pak do výšek drakům už moc nechtělo. Na náladě to ale nikomu neubralo a drakiáda pokračovala opékáním na zahradě mateřské školy. 8. listopad patřil každoročnímu vítání nových občánků. V prostorách radnice, které brzy projdou plánovanou rekonstrukcí, přivítala starostka Jolana Kavalková rodiče a hlavně 11 nových malých občánků Martinova. Rodiče obdrželi pamětní list a každé dítě zlatý přívěsek se svým znamením zvěrokruhu. Následující den zaplnil stejný sál jubilanti, tedy pozvaní seniori, kterým je 65 a více let. Setkání zpestřilo vystoupení dětí z mateřské školy a členů muzické školy z Ostravy Mariánských hor. Na jubilanty čekala kytice, pohoštění a samozřejmě gratulace od starostky. 2 nejstarším obyvatelům Martinova je shodně úctyhodných 95 let. Zaregistrujte se k odběru SMS s informacemi o dění v Martinově. Pošlete e-mail s číslem, na které chcete zprávy dostávat na adresu, kterou vidíte na obrazovce a už vám nic důležitého neunikne. Městský obvod Martinov se může pochlubit krásně zařízenou jednotřídní školkou pro děti od 3 do 6 let. Na kluky a holky tady čeká celá řada aktivit a nejrůznějšího vyžití. Od hraček přes nejrůznější hry a stavebnice, knížky, prvky Montessori pedagogiky, zmenšeninu kuchyně nebo hudební nástroje. Doslova na každém kroku tady můžeme narazit na lišku, ať už v podobě plyšové hračky nebo namalovanou. Děti si už totiž řadu let říkají lištičky. Protože lišky jsou velmi chytré, jsou zvídavé, pohotové, tak to nás vedlo k tomu, tak to pojmenovat tu mateřskou školu, protože dnešní děti jsou skutečně chytré, jsou velmi zvídavé a také lišky jsou malinko mazané a to znamená, že si umí poradit v každé situaci. A to bychom si hrozně moc přáli. Program školky je pestrý. Od spontánních her přes tvoření, vzdělávací činnost ve skupinkách, zpívání, pohybové aktivity až po trávení času na školní zahradě nebo procházky a poznávání okolní přírody. Děti se zároveň zapojily do přípravy vánočního jarmarku. My tady s dětmi dnes vyrábíme ozdoby na rozsvěcování vánočního stromu, kde budou stánky ozdobené výrobky našich dětí. Vyrobili jsme z papíru takové stromečky, ať je to autentické s tou akcí. Děti je ozdobily hvězdičkami a baňkami a starší děti vyrobily baňky z papíru a ozdobili je dortovým papírem, hvězdičkami, vločkami. Potom to dáme na stužku a budou ty stánky krásně ozdobené. Martinovská mateřská škola má kapacitu 28 dětí a funguje ve všední dny od 6 do 16 hodin. Zdravíme se, Martin! V neděli 3. prosince se rozsvítil martinovský vánoční strom. Letošní setkání přineslo řadu novinek. Na základě loňského úspěchu přibyly stánky s punčem a dalšími horkými nápoji, občerstvením a domácími výrobky. Odpolední program odstartovalo vystoupení dětí z mateřské školy, které se pak přidali k ostatním kamarádům, aby si užili mikulášskou show Kouzelnice Radany. O vánoční atmosféru se nově postarali členové pěveckého sboru Kantábo. V 16:30 starostka Jolana Kavalková
Martinová společně s dětmi slavnostně rozsvítila vánoční strom, kterým se pro tento i další roky stal smrk před budovou radnice. I ta se dočkala vánočního kabátku. Dalším vrcholem programu byl příchod Mikuláše a jeho družiny. Společně pak dětem nadělili balíčky s ovocem a sladkostmi. Vánoční strom bude svítit až do 3 králů. Na čtvrtek 28. prosince radnice přichystala další bruslení pro občany Martinova. Vstup na let zimního stadionu v Porubě je mezi 16. a 17. hodinou zdarma a k dispozici bude i půjčovna bruslí. Rok 2024 bude pro obvod ve znamení oslav. Uplyne 600 let od první písemné zmínky o Martinovu. Výročí se bude táhnout celým rokem a připomene si ho radnice i místní spolky. K příležitosti významného jubilea postupně vyjdou i 3 sborníky. První je kronika, která navazuje na předchozí a shrnuje události po roce 2014. Druhá kniha mapuje historii a výsledky všech komunálních voleb na území obce a později městského obvodu. A třetí publikace obsahuje všechna vydání tištěného zpravodaje Martin od prvních čísel až po současná vydání. Všechny tyto publikace pokřtíme příští rok na martinovských slavnostech a pak si je mohou občané Martinova prohlédnout nebo koupit na radnici v Martinově. Oslavy 600 let vyvrcholí v sobotu 15. června martinovskými slavnostmi na louce za budovou radnice. V programu se objeví známí hudební interpreti, připraveny budou atrakce pro nejmenší a odpoledne ozvláštní jedinečná adrenalinová show. Podrobnosti přineseme v příštím vydání magazínu TV Martin. Sami vidíte, že se máme na co těšit. Rok 2024 bude velkolepý. Bude to oslava Martinova a oslava nás všech, kteří v něm společně žijeme. Tak ať nám vše vyjde a celý rok prožijeme s pevným zdravím a úsměvem na rtech. Na viděnou příště.